Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes budu pokračovat v představování příručky boje proti dezinformacím. Dále pár slov o české televizi. Plošná třicítka v Praze. Nekonečný seriál o rušení poboček české pošty. Dále mám pro vás připravenou statistiku kolem exekucí, ale i to, že politicky korektní reklama může vést k odlivu zákazníků a na konci dvojí metr Mezinárodního olympijského výboru. A začínáme opět rozborem příručky. Tentokrát jsme v kapitole rozbor situace. Už máme za sebou rozpoznávání dezinformací, včasné varování, teď je tedy rozbor situace a čeká nás ještě analýza dopadů, strategická komunikace a sledování výsledků. No, ono to je čím dál zajímavější, když se do toho člověk ponoří a potom vidí tu praxi z druhé strany. I tu vám dneska ukážu. Tak, rozbor situace. Tady se píše, že monitoring se stává přínosným ve chvíli, kdy se promění v rozbor. A teďka, jaké by měly být výstupy z rozboru dezinformací, tak by měly obsahovat tyto informace. Klíčové rozbory a poznatky, jako je shrnutí třeba sekce o klíčových tématech a záležitostech, které obsahují relevantní výstupy. Z vašeho oddělení, příklady dezinformací souvisejících s těmito výstupy, klíčové interakce a práce s těmito dezinformacemi a tak dále. No a tady dokonce na druhé straně je šablona pro výstup z rozboru dezinformací. A tam jsou jakoby jednotlivé položky, klíčové rozbory, schrnutí událostí, to znamená vysvětlení celé záležitosti, dezinformační narrativy, takže jakoby uchopit toho, identifikovat ten nepravdivý narativ a, a popsat ho, příklady dezinformací, další relevantní poznatky, vývoj v čase a doporučení pro reakci na stílní navrhované strategie. No, ono to vypadá tak jako, že to je hrozně obecné, nevím, co si pod tím vším úplně mám představit, ale my se teďka pojďme podívat, jak se tohle všechno proměňuje v praxi. Vy jste mi totiž i v reakci na ten boj s dezinformacemi poslali dva takové obrázky, takové vtipy ve vztahu k české televizi. No a ono se to krásně seběhlo. Posuďte sami. První je takový vtípek, tam vidíte toho moderátora, a on říká: Dobrý večer, je 19 hodin, jsou tu události a jsme tu opět s tím, co chceme, abyste si mysleli. Druhý takový vtípek je, že ten člověk dá pryč, z hlavy si dá mozek, Dá ho od sebe, jak vidíte. A tam říká mu: Jen si já už tě nepotřebuji, koukám teď na čt. 1, čt. 2 a čt. 24. Tak, a ono to vypadá jako, že to je for. Já vám děkuji, že mi takhle posíláte tyhle vtípky. Dokonce i přišel jeden takový na mě, ten se dneska nevešel. Můžete se těšit v příštím díle. A já se ptám: Je to vlastně vtip? Je to vlastně vtip? Proč? No, protože. Už i novináři zjistili, že Česká televize porušila v prezidentské předvolební debatě princip nestranosti. Což někteří z nás na to upozorňovali už nějakou dobu. Tady máte článek z Echo 24, který psal o tom, že Česká televize si nechala vypracovat dvě analýzy. Ta první kterou udělala agentura Media Tenor, se věnovala především transparentnosti a plynulosti pořadu. Ale ta druhá od profesora mediálních studií Jana Jiráka konstatovala, že během těch debat došlo k porušení principu nestranosti a rovnosti. Oni si zabírali jak tou super debatou, kde byli všichni, kromě Andreje Babiše, tak i tou debatou, kde byl Andrej Babiš a Petr Pavel. A když se pak podíváte do, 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 do té analýzy, tak tam třeba u té první super debaty je jasně řečeno, že kandidát Jaroslav Bašta byl jako jediný moderátorem explicitně hodnocen. On ho tam jako v průběhu debaty hodnotil a to velmi nepříznivě, jako pomatenec, který šíří, který šíří nesmysly, jako hrozba pro stát a člověk pohrodající demokratickými principy. Čímž vlastně ten moderátor řekl to, co si ti lidé mají myslet. Nikoliv, aby mu dal prostor, aby on se vlastně tím svým způsobem on tam představil, jako se představili ostatní. Vlastně podobně, podobně hodnotí tato analýza, podívejte se na ten odkaz i tu debatu, která byla mezi Petrem Pavlem a Andrem Babišem, tudíž, že to, že to, nebylo, že to nebylo fair. Celé je to vlastně trošičku vtipné, že my se dozvíme ex post, že se někdo nechoval, objektivně, férově, ale na té situaci to už nic nezmění, je po volbách. Přijde mi to, je to tak asi podobné, byť já jsem za tu analýzu rád, jako byste si koupili Atlas hub po té, co, co sníde jedovaté muchomůrky. Ale my jdeme dál, ono to totiž není všechno. Já mám tady nějaký závěr nebo usnesení etického panelu České televize, který na svém zasedání 5. dubna... Se zabýval stížností Spolku Aliance pro rodinu ohledně reportáže pro všechny v pořadu 168 hodin, který se vysílal loni v červnu. A tam členové etického panelu konstatují, že dramaturgině pořadová a autorka reportáže se stotožnila s názorem jedné ze dvou stran idového sporu, přičemž se její oponenty snažili vědomě či nevědomě delegitimizovat. Již uvedení reportáže předurčilo její vyznění eticky sporným výrokem. Skoro to vypadá, že dřív ho, míněno manželství homosexuální páru, schválí i ve Vatikánu. V celé reportáži užívá autorka jako významově neutrální a bezpříznakový výraz slogan manželství pro všechny, který je součástí aktivistické kampani Sme Fair. Nahodili výběr respondentů ankety zároveň mohl významně způsobit zkreslit strukturu názorového spektra v poslanecké sněmovně. Takže vidíte, tady máme hned dva takové záběry, ne, závěry nejdřív analýza, potom usnesení etického panelu. Jsou to věci, o kterých já mluvím dost, dost často a jsem rád, že v tomto tom mi dávají zapravdu, jakkoliv je to ex post, jak už bylo řečeno. Tak, to je jedno téma, dezinformace, Česká televize, aktuální vývoj. Druhé téma slibované, plošná třicítka. Já jsem si tady, že už to běží nějakou dobu, sbíral poslední týdny zajímavosti k tomu. A dalo by se říct, že aktivisté a e, zavedení plošné třicítky v Praze e, je samo o sobě už hutné téma, ale ono to magnetizuje to, že vlastně se pak dozvíte, že po ulicích jezdí většinou bílí bohatí muži a město Praha není k žití. Nevěříte? Tak vám to teďka ukážu. První e, takový komentář, který mě zaujal, je od e, novináře, respondenta BBC, Rob Cameron, který se pochlubil, že pěšky všude už čtvrtý měsíc, auto maximálně dvakrát týdně na nákupy a tak dále. 9 až 12 km denně, 2 kg dolů, cítím se líp, hlavně už nežiju infarktový vztek schování dalších řidičů, doporučuju podporu, což je samo o sobě dobré. Bohužel, On to vlastně tenhle ten svůj způsob, který on objevil, jakoby vnucuje všem ostatním. Protože já jsem na to reagoval, já vám fandím, perfektní, skvělé, jako třeba někdo se rozhodne zhubnout a teď to začne spát pod tlakem všem ostatním. Nebo přestane kouřit, přestane pít alkohol a tak dále. A on mi na to odpověděl, já jsem mu na to takhle reagoval, určitě, ale těch pozitivních změn, které dosud byly, cyklotrasy a podobně, jsou výsledkem voleb do místní samozprávy. Ale společenský koncenzus je, myslím, širší. Objevuje se všude v průzkumech. Protože já jsem mu argumentoval tím, že to je o, to, jsou, o tom jsou přece volby. O tom jsou volby. A vy si volíte toho, jestli chcete, aby se upřednostňovala opravdu jenom cyklodoprava, pěší, MHD, nebo aby to bylo jako v rovnováze. My jsme, my jsme měli 20% v rovnováze, spolu očekávám, předpokládám, že také. Ti, kteří byli jednostranně jednostranně proti, proti, řidičům aut, typicky zelení, tak měli 2%. Jo? Ty, co byly naopak jednostranně pro řidiče, motoristé sobě měli 3%. A on mi právě řekl, že nejde o, o, volby, ale o společenský koncenzus. To mě teda zajímalo, jestli nějaký průzkum nebo něco, tak pak dám průzkum, pojďme zrušit daně, nebo jaký společenský koncenzus, že nebudeme platit. Jdeme na další takový zajímavý e, výrok. Tweet Marek Mencel, když v zimě zasně, nasněží, jaká komunikace se vyčistí jako první? Správně. Silnice, kterou ve většině používají bohatí muži. To je fakt. A vidíte, už tam máme bohaté muže. Takže bohatí muži jezdí, chudé ženy chodí pěšky. Zkrátka. Jdeme dál. Myslím si, že to korunoval tu debatu kolem toho Jan Moláček. Myslím si, že generace, která dovedla Prahu do stavu, ve kterém je, má právo se mladším tak maximálně velmi zkroušeně omluvit. Ne jim radit, že nemají provokovat a dál se nečinně dívat, jak město přestává být k žití. To přestává být k žití. Tím méně vyzývat k násilí proti ním. Dobře, to byla nějaká reakce na to, aby policie zakročila jo, proti, proti těm, co blokují tu dopravu. Představte si, takže Praha, která patří mezi nejbezpečnější města, kde MHD bylo vyhlášeno jako tuším druhé nejlepší, kde máme nejvíc zeleně na počet obyvatel i na, na rozlohu, když se podíváte třeba ve srovnání s Vídní, s Míchovem, s Berlínem, tak není k žití. Takže Praha není k žití. Kdybychom to napsali my, jako někdo z opozice, tak už bychom, už bychom dostali, že jsme negativisti. Tak, Eh, vidíte, to trochu i to, to spadá do dvojího metru. Takže Praha k žití je, to si myslím, že Jan Moláček přehnal. No a teďka, kde všude ty demonstrace byly a jak se to vyvíjelo? Tak se protestovala mimo jiné v takzvaném Husákovém tichu, což je tunel eh, u, u Vltavy. Kousek od ministerstva, od ministerstva dopravy, ministerstva průmyslu. Eh, a. Nevím, proč se tam protestovalo, jako, že by tam v tunelu měli chodit chodci, nebo že by zrovna v tom tunelu měla být třicítka. Já mám furt dojem, že ta třicítka by měla být u škol, u domovů seniorů třeba, v, v nějakých, v těch, jako v sídlištích, tam, kde jsou úzké ulice, tam, kde už, když se podíváte na spoustu míst v Praze, tak tam ta třicítka je a je to rozhodnutí místní radnice. Ale ne, proč by měla být v husákově tichu, proč by měla být v tunelu. Stejně tak tím navážu, protest se přesunul jednou i do Karlína, kde už ta omezená rychlost 30 platí už několik let. Takže oni protestují v místě, kde už to normálně funguje. Jo, to typicky Karlín tam je 30. No, no a když takhle člověk s nimi komunikuje. A snaží se argumentovat, tak je tady nový trend. Já bych to nazval demagogické argumentace, kde ti to aktivisté a jejich příznivci přidávají fotky z různých demonstrací, pochodů fanoušků nebo e, nějakých akcí, jako jsou koncerty e, a tak dále. A dávají tam ty fotky a říkají: "Podívejte se, tyhle ty lidi taky bojují, e, taky blokují vlastně dopravu a spojují to s tím blokováním dopravy." Tady vidíte jeden obrázek. Tohle to bylo před derby Sparta Slávě 15. dubna. A někdo, kdo se jmenuje Města pro lidi, mi napsal. Dobrý den, pane poslanče. Nikým nevolení fotbaloví fanoušci za asistence desítek policistů blokují auta v Praze. Doufám, že je tvrdě odsoudíte jako třicítkáře. Vidíte, oni reagují. Protože není hezké, když politici měří dvojí metrem. Máme tady zase dvojí metr. Já děkuju za to připomenutí. No. Problém trochu je, že tady jde o přesun většího množství lidí z bodu A do bodu B. Jestli policie se rozhodla, že to udělá tímhle způsobem nebo jiným, tak jde i často o bezpečnost, když jde o pochod fanoušků. Ale když jsou to třeba různé, já nevím, demonstrace, ale to je jakékoliv, proti této vládě, proti předchozí vládě, milion chvilek, e, mohou to být koncerty, O2 Arena, v Letňané, všude, tak tam je velké množství lidí a cílem je, že se jde na, nějako, na nějaké místo na nějakou akci. To je ten cíl. Ti lidé tam jdou, konzumují tu ten sport, kulturu, nějakou manifestaci a jdou domů. Zatímco tady je cílem to samotné blokování. To přece já vůbec nerozumím tomu, že to musím takhle je, jak pro hlupáky vysvětlovat. Navíc tam jde často tisíce, deseti tisíce lidí. Zatímco tady to blokuje 100, 100, 200 maximálně. Lidí, kteří to dělají opakovaně a opakovaně tady jenom, že blokují. Oni nejdou z místa A do místa B. Tak, takže to máme třicítku. A zakončím aktuality argentínskou telenovelou. Rušení poboček České pošty. Je to skutečně nekonečné, protože teď jsme se zase po týdnu dozvěděli, že ten seznam poboček, které se mají zavřít, zase bude trochu jiný protože v 14, ve 14 případech kývla vláda nebo minister vnitra na požadavky radnic a ponechá ty otevřené pošty a místo nich zavře nějaké jiné. Nejvýrazněji se to týká v tomhle případě opavy, kde zaniknou dvě poštovní pobočky, ale jiné dvě, které si ta místní radnice řekla, tak ty naopak zůstanou. Takže vidíte, ono se to mění každý, každý týden. Je to opravdu neuvěřitelné. Mě by zajímalo skutečně, kde je ta neprůstřelná analýza, podle které se ty pobočky rušily z toho ekonomického hlediska, když každý týden to potom ve výsledku vypadá e, úplně jinak. Takže ono to moc pro neprůstřelnou analýzu nevypadá. A proto my jsme v minulém týdnu měli v poslanecké sněmovně k tomu bod a tam jsme navrhovali tato usnesení. A vy mě řekněte, jestli to nedává logiku. Bohužel až najednou neprošlo vůbec nic vládní většinou. Poslouchejte. Poslanecká sněmovna vyzývá ministra vnitra, aby předložil analýzu, na základě které byly vybrány jednotlivé pobočky k uzavření. Normální. Vyzývá ministra vnitra, aby odložil uzavření poboček České pošty minimálně o půl roku, až do doby, než dojde k dohodě s dotčenými městy a obcemi. Logicky. Tak já vám tady každý, každé pondělí budu říkat zase nějakou změnu. Proto ta argentinská telenovela. Vyzývá ministra vnitra, aby předložil jasné podmínky, za kterých mohou dotčená města zachovat pobočky pošty v rámci projektu Pošta Partner. Vyzývá ministra vnitra, aby poslal finanční prostředky České poště formou kompenzace za COVID a uprchlickou krizi. Vyzývá ministra vnitra, aby prázdné objekty České pošty byly nabídnuté městům a obcím, ty, co budou chtít prodávat, a aby po případě byl schválen bezúplatný převod vládou ČR v souladu s právními předpisy. Logicky. Když to nebudou chtít ty obce města, tak pak to můžou jít prodat dál. Vyzývá ministra vnitra, aby předložil analýzu a data vyhodnocení převodu dopravy na soukromé firmy v roce 2022. A to všechno neprošlo. Proto vládní většina zabila. Mně to přijde, že to všechno logické. Bod 7 prošel. Předkládá podle paragrafu 17 ostavce 3 zákona číslo 166 93 sbírky o nejvyšším kontrolním úřadu ve znění pozdějších předpisů podnět nejvyššímu kontrolnímu úřadu ke kontrole činnosti České pošty a žádá o její provedení bezodkladně. Tohle to prošlo a tam, s tím, že tam byla drobná změna a žádá o její provedení bez zbytečného odkladu a pak prosím pěkně prošel ještě jedno usnesení, Paradoxně poslanecká sněmovna parlamentu České republiky Vyjadřuje podporu vládě ČR, místopředsedovi vlády a ministrovi vnitra Vitu Rakošenovi i vedení pošty při další transformaci pošty s cílem ji optimalizovat a finančně stabilizovat. Takže všechny ty ostatní věci, které nejsou žádně útočné, chcete jenom analýzu, tak ty neprošly, vyjádření podpory prošlo. No tak tím bych asi ukončil ten minulý týden a my jdeme na ochranu spotřebitele. A mám tu pro vás slibované informace kolem exekucí. Takže v minulém roce byl počet lidí v exekuci 666 tisíc, což je o 32 tisíc lidí v exekucí méně než v roce 2021. Celkový počet exekucí byl 4 miliony 100 tisíc přibližně rok předtím 4 miliony 420. 000. Na vrcholu to bylo v roce 2020, 2019 to bylo 4,6 milionů. Takže vidíte, že tam je pokles meziročně o 300 tisíc, ale z toho píku, z toho vrcholu je to o nějakých 500 tisíc, což si myslím, že je, je dobře, že se to vyčistí, protože furt je lepší, aby ten dlužník, který když těch exekucí má navíc hodně, tak aby se dostal zpátky do toho systému, platil daně, sociální, zdravotní a podobně, nebyl někde bokem. Exekutoři loni v roce 2022 zastavili 960 tisíc exekucí, což je oproti roku 2021 skoro dvojnásobek. A co mě z toho těší, jsou dvě další informace. Za prvé, že po docela dlouhé době došlo k poklesu průměrného počtu exekucí na jednoho člověka. Ten byl předtím 6,37. To znamená, každý člověk, který je, má exekuci, tak v průměru má 6,37 exekucí. Teď měl 6,16. Ono je to i tak, je to hodně. že 6,16 vychází na jednoho člověka, kolik má exekucí, když to přepočtete. Ale je to konečně tam nějaký pokles. Což je dobrá zpráva. Druhá dobrá zpráva je, že nejvíce se zastavovalo u mého pozměňovacího návrhu zastavení marných bagatelních exekucí s jistinou do 1500 korun, což jsem rád, že to prošlo, že tam se podařilo podle odhadu Exekutorské komory zastavit 450 tisíc marných exekucí u, u, u těch malých částek. Takže za mě e, dobrý e, trend, já jsem za to rád e, a budu vás o tom dál informovat o dalším vývoji. Jinak, minulém týdnu jsem interpeloval ministra e, dopravy Martina Kupku ohledně e, vlastně pokračujícího problému s tím, že se exekuce to navazuje nepropisují do různých dalších databází, v tomto případě do registru vozidel. Takže někdo má na sobě exekuci, je v tom v registru exekucí, ale nepropíše se ta informace, že v exekuci má on e, vozidlo. To, co se třeba pro, e, propíše, když máte v katastru nemovitosti, tam máte plombu, tak s tím nemůžete hnout. Ale u vozidel ne. Na mě se totiž ob, obrátila paní, která koupila vozidlo, které bylo v exekuci. To už jsem vám tady řekl, tuším, před půl rokem. A už jsem jednou interpeloval ministra. Problém je, že v tomto případě došlo k unikátní situaci, že oni to koupili už od někoho, kdo to koupil předtím od někoho v exekuci. Že to jako řetězí. A řetězí se to proto, že ti lidé najednou zjistili, že pak odevzdají auto exekutorovi a peníze nemají zpátky. Takže oni vlastně potom sami začnou porušovat zákon, že auto v exekuci, které koupili, někomu prodají. A je to o tom, kdo má toho černého Petra a kdo to tomu exekutorovi to auto dá. Takže kdyby se takhle prodalo pětkrát, šestkrát, tak těch pět e, lidí v, v té řadě vlastně porušuje zákon a předává dál e, to vozidlo. Takže jsem opět interpeloval s tím, aby se ministerstvo dopravy spojilo s ministerstvem spravedlnosti a něco se s tím stalo. Dále jsem interpeloval ministra spravedlnosti Pavla Blaška ohledně chráněného účtu. Víte, že v minulém volebním období jsme přijali institut chráněného účtu, který má chránit peníze nezabavitelné minimum, nezabavitelná částka, aby exekutor na to nemohl jít. Bohužel ten počet těch chráněných účtů není takový. Takže já jsem poprosil ministra spravedlnosti, aby nám řekl nějakou statistiku a v případě, že by se na, na základě analýzy, o, o kterou bych také požádal, zjistilo, že důvodem je to, že to zřizování chráněného účtu je velmi složité, tak by to chtělo nějakou rychlou novelku, jak to víc přístupnit těm lidem. Protože nemá cenu, aby jsme měli institut chráněného účtu v zákoně, který ale ty lidi vůbec nepoužívají. Tak, takže to byla druhá interpelace. No a potom jedna e, e, jako aktualita. Pořádám konferenci na téma hromadné žaloby, která se uskuteční už zítra ve středu 26. dubna o 9 hodin v poslanecké sněmovně, kde se budeme bavit o tom, jaký je aktuální stav, co se všechno chystá proč se vláda rozhodla to dát v té podobě, v jaké to, jaké to předložila. Víte, že jsem tady už o tom kolikrát mluvil. Takže když někdo z vás najde cestu a čas, tak ve středu 26. dubna od 9 hodin sněmovní jedna konference o hromadných žalobách a my jdeme na politickou hyperkorektnost. První téma se týká politicky korektní reklamy, která ovšem způsobila pravý opak odliv zákazníků. Já bych to nazval volba nohou. Prostě se vám to nelíbí, jako zákazníkovi, jdete a koupíte si něco jiného. V tomto případě šlo o pivo Boot Light, a vše začalo marketingovou kampaní, která měla za úkol pozvihnout naopak že jo, klesající oblibu této značky na americkém trhu především u mladých lidí. Takže v rámci partnerství. Jí začal propagovat 26-letý trans aktivista jménem Dylan Malvenej. Doufám, že to čtu dobře. Tento biologický muž jeho cestu proměny v ženu od roku 2021 sleduje na sociálních sítích přes 11 milionů sledujících. Tady vidíte mimochodem, že i počet sledujících pak neznamená automaticky úspěch. Na záběrech úvodního Instagramového postu byl ten Dylan oblečený jako postava Audrey Hebernové ve snídani, ve filmu Snídaně u Tiffanyho a text tam byl Tento měsíc jsem oslavila 365 dní svého ženství a Bud Light, to značka piva, mi poslal možná ten nejlepší dárek vůbec plechovku s mým obličem. No, výsledek eh, eh, takhle. <laughs> výsledek je, že Pivovar přišel o více než 6 miliard dolarů, údajně. S tím, že podle majitele společnosti ten prodej lahvový piv této značky se propadl o 50 Znamená, lidé dali najevo, že tohle z toho už ne. Já si myslím, že tohle je správně, tohle je fér. Ať, si, ať si ta firma soukromá dělá reklamu s kým chce a jak chce, chce jít prostě vstříc tomu progresivistickému světu dnešních mlad, některých mladých a zákazník zase to může neakceptovat. Tady to neakceptoval, pokles o 50 je docela zajímavý. Dál v článku se pak dozvíte, že 80 konzumentů piva této značky si za poslední týden objednalo jinou značku. To znamená, že ten pokles je tam úplně drastický. Druhá taková zajímavá věc z této rubriky, to mi poslal jeden známý, je to přihláška na triatlon ve Velké Británii, kde si máte zvolit gender. A já bych skoro řekl pohlaví, ale ono je to tak, abych to to by muselo být asi sex, ale tím, že tam je napsaný select gender, tak je to jako gender. A máte tam muž, žena, nebinární, nechcete to říct, anebo to, to popisujete nějakým jiným způsobem. To by mě pak teda zajímalo, jak to pak bude rozdělené do těch jednotlivých kategorií, když tam člověk vyplní. Jo, a máte tam ještě jako ostatní. Takže to by mě pak jako zajímalo, že bude tolik, tolik kategorií, kolik je tam v té nabídce. Otázky, samé otázky. Takže to, byl, to byla přihláška na triatron ve Velké Británii. No, a my tady máme šestý díl eh, pohlaví, identit a genderů. Jsme u čísla 51 až 60. Příště už to zakončím. Eh, 61 až 72. Tak, jdeme na to. Opět se omlouvám, jestli to nečtu úplně přesně. Dura gender kombinace více do pohlaví, kdy jedno pohlaví trvá déle než ty ostatní. Ego gender, pohlaví si na základě vlastních zkušeností určujeme pouze my, pro ostatní je nepopsatelné. To já jsem teda myslel vždycky, že si to určujeme my. Kdyby to určil někdo jiný, tak to jde vlastně proti duchu tohohle toho rozdělení. Ok. Epicen, synonymum androgina. androgina, pardon, gender genderová identita závisí na extradimenzionální úrovni paralelních světů. Extradimenzionální úrovni paralelních světů. E. osoba odmítá identifikaci v jakémkoliv genderovém spektru. Takže by tady vlastně vůbec ani neměl být v těch 270. Existy gender. Genderová identita závisí pouze na vědomí osoby ji realizovat fem femfluidní proměnlivé genderové pocity vyskutující se u ženského pohlaví. Femgender, typ nebinární ženské genderové identity. E, gemigender nebo gemigender, dvě protikladná pohlaví navzájem se prolínající a spolupracující. Spolupracující. Jako asi, dobře, uvnitř sebe sama nevím. E, gender blank, pohlavím je prázdné místo. Pohlavím je prázdné místo. No, tak a to máme všechno a my jdeme na dvojí metr. V podrubrice dvojí metr, tentokrát to nebude o politice, o nás, o hnutí ano, ale tentokrát dokonce dvojí metr vystoupal až na Mezinárodní olympijský výbor. Poslední scout totiž napsal tweet, poslední scout je docela sledovaný Twitterový účet, kde píše: Předseda MOV, Mezinárodního olympijského výboru, vytáhl dvojí metr. Je politování hodné, že se tyto vlády, míněno Ukrajina, Polsko a Česko, nezabývají otázkou dvojího metru. Nezaznamenali jsme jediný jejich postoj k účasti sportovců ze zemí dalších 70 válek a ozbrojených konfliktů po celém světě. Tak, já teďka nebudu komentovat ten samotný obsah, mě jenom zaujalo, že předseda MOV použil dvojí metr. Všiml si toho tady poslední scout. No a já to tady mám proto, že vlastně pod tímhle tweetem byla celá debata o tom, že dvojí metr Patrika Nachera se dostal i do mezinárodních vod a dost často se používá. Vidíte, dvojí metr eh, nemá hranic, není to jenom Česká republika, používá se to všude, proto jsem si dovolil přerušit tu šňůru těch dvojích metrů z České republiky a dát tam, dá tam, eh, dá tam eh, tohleto, aby jsme to trošičku rozkošatili. A my jdeme na poslední rubriku. No a v závěrečné rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí mám pro vás jeden tweet. A je od Veroniky Vrecionové, což je europoslankyně za ODS. A myslím si, že patří mezi nejstručnější tweety, nejstru, nejstručnější komentáře, které jsem tady kdy měl. Petr Fiala navštívil za poslední týden z čtyři země v Jihovýchodní Ázii. Andrej Babiš za poslední týden zvládl navštívit osm stanic metra. No a já jsem to tady zařadil proto, že vůbec nerozumím, já jsem taky na to, rea na to reagoval. Proč? je tady furt ta tendence se srovnávat s Andrejem Babišem. Jako nerozumím tomu. Prostě proč e, paní europoslankyně za ODS nenapíše větu. Petr Fiala navštívil za poslední týden čtyři země v východní Ázii. Tečka. No to prostě úplně stačí. Proč to srovnává premiéra, který cestuje s opozičním politikem? Tak jako kdybych já, nevím, před těmi třemi, čtyřmi lety, když byl Andrej Babiš ve Spojených státech, tak bych řekl, Andrej Babiš navštívil amerického prezidenta, já nevím koho všeho. A mezi tím Petr Fiala se setkal se svým tiskovým tajemníkem a asistentem a tak dále. No prostě proč? No tady vidět, že opravdu bohužel politici pětikolice nemají svoje témata. A i tam, kde můžou vychválit premiéra, že, někde, že jako cestuje a reprezentuje zemi, tak tam zase do toho zabudují Andre Babiše. Za mě, to byl prostě zajímavý komentář, které se, který jsem nemohl přehlédnout a nemohl jsem na něj ani nereagovat. Tak tím se pro dnešek loučím. Pokud vás ta videa baví, klikněte dole eh, na odběr. Já se opět na vás těším a příští týden na viděnou.